Dobrý den, jsem Petra, hledáte odborníka pro váš projekt? Kokobeo spojuje zákazníky s ověřenými profesionály. Instalatéři, právníci, vývojáři, architekti. Zveřejněte požadavek zdarma, získejte nabídky a vyberte nejlepšího. Transparentně a bezpečně. Je to jednoduché. Popište svou potřebu, odborníci vám zašlou nabídky, porovnejte ceny, recenze a termíny. Vyberete si a práce začne. Rychle a efektivně. Vaše bezpečnost je priorita. Platba je na záručním účtu a uvolní se až po dokončení práce. Při problému zasáhne náš mediační tým. Garantujeme spravedlivé řešení. Vaše peníze jsou chráněny. Co získáte? Ověřené odborníky z doklady, okamžité porovnání nabídek, skutečné recenze od zákazníků, chráněný platební systém, bezplatnou podporu, žádné skryté poplatky, úplná transparentnost. Navštivte kokobeo.com ještě dnes, zveřejněte požadavek zdarma, získejte kvalifikované nabídky od profesionálů ve vašem okolí, váš projekt začíná tady.